Takže vítejte v Alsasku, vítejte ve vesničce, která se jmenuje Dordlisheim. Jsme úplně na severní části, na té špičce toho Alsaska, tudíž v úpatí pohoří Montagne de Vosges, takže jsme ve Vogézech a je to vinařství, který dneska vede Natalie, dcera Bernarda, kterou převzala tuto taktovku v roce 2006 a vlastně s takovým operným pilířem jejich enologa Igorem Monžem, který se stará vlastně o tu technickou část produkce. Je to doména, která má 13 hektarů a nedávno vlastně jsme zařadili tato vína do sortimentu a moc nás to baví díky ty krásné mineralitě. To bylo prostě vlastně to nejdůležitější. Dalším aspektem bylo to, že umí vyrábět krásná suchá vína, která mají úžasný projev té minerality. Pro mě víno Edelzwicker je moc příjemná záležitost. Edelzwicker je vlastně jediné kivéčko, je to vlastně označení ušlechtilých odrůd, víno z ušlechtilých odrůd. Máme tady Silvaner a máme tady Muscat a ještě další méně známé autochtonní odrůdy, které se vlastně do tohohle můžou propojovat a stále zůstáváme v apelační víně, apelační odrůdní kontroly v Dazas, takže je to stále v tom konceptu legislativní. Máme víno, které je pro mě úžasné hlavně prostě v tom charakteru, jak je to krásně propojený, je to rovnováha, příjemné aroma, to víno zůstává suché. Na to běžné pití nebo k tomu každodennímu stolování to vyžití je úžasný. Takže barva je taková lehce zelenkavá, to je vlastně typický pro ten silvánej, ten miskat někdy vlastně zůstává takový zelenkavý. Vůně je opravdu jako hodně květnatá. To je plejáda květin a i jako takových na jaře rozkvětlých ovocných stromů. Je to moc příjemné. S jemnými tóny samozřejmě teda toho muškátu je tam zastoupen i tou odrůdou. Sice nepatrně, je to všechno dofermentovaný dokonce, takže to je suchý. Ale ta jemná muškátová tónina tam je. A to, co je příjemný, prostě svěžest. Je opravdu cít, že to je mladý, čerstvý, elegantní víno. A na druhou stranu ten jemný dotek té minerality, který prostě propojuje tu aromatiku, kinetickou aromatiku odrůd, samozřejmě určitou částí technologie, která je vlastně zase odražená tou prací na nerezu, využití vlastního sedimentu na chviličku a vlastně tou technologii suhlí a potom samozřejmě ta mineralita vytváří nádherný korpulentní celek na běžný, svěží, elegantní víno. Je to radost to pít, je to milý překvapení. Chuťový párování, to víno může nést účel aperitivní, může to nést využití propojení se kterými předkrmy, ať už to budou teriny, ať už to budou některé paštiky, ať už to budou třeba i některé lehké kremózní polévky. Druhá část budou samozřejmě ryby, pečené ryby nebo i ryby v omáčkách s využitím jemného koření, protože to víno není tak kořenité. Byť ten Silvaner má někdy tendenci jít z toho ovocna do těch tónů až koření to byliní. Tady to ještě není ten případ, je to vlastně zatím je to čerstvé, možná by se to naleželo po 4-5 letech, ale zase otázka potenciálu toho vína, možná by tam tyhle ty jemné tóny byly, mohli bychom potom k tomu dávat další širší škálu ještě po krmu. Pro mě dále další vrstva jsou, je drůbež, ať už ta drůbež bude, budete si hrát svít a bude opravdu postavená jenom na té přímý chuti toho masa a vlastně jenom nakrájena na plátečky nebo v kombinaci s některou zeleninkou dušenou nebo s nějakým salátem. Široký využití a samozřejmě zmíním to nejdůležitější a to je šukrut. Jo. Prostě klasický ty uzeninky na tom kyselém zelí, který je dobře dokořeněný, máme tam jen trošičku slaniny, prostě to, ten typický pokrm Alsaska, tohle víno se k tomu páruje velmi dobře. Teplota pro podávání je kolem těch 8 stupňů naprosto ideální. Skleničku používá menší, je to vertikal medium, má to 420 ml, naprosto to stačí, protože stejně potřebuji tu teplotu toho vína, víte, jak se mi to úplně rosí
té sklenice ani už přesto pořádně není vidět. Prostě, aby jsem to měl stále dobře natemperovaný, takže si nebudu lejt tolik, ale zase, aby jsem měl trošičku prostor k tomu to roztočit a vnímat to krásné aroma. Co se týká archivace, pro mě to je víno, které je velká zábava, když je to fresh, kolem toho 2. a 3. roku. Proto třeba případná archivace kolem 4-5 let, myslím, že přichází v úvahu taky, že to víno to naprosto v pohodě ustojí. Ale otázka je, co nám to prostě bude přinášet, kdo je hold milovníkem trošičku archivních tónů, tak prostě hold je to otázka té trpělivosti, nechat to v tom sklepě. Já se přikláním u tohto vín opravdu k těm stylům udržet tam tu čerstvo, svěžest, ty krásné čerstvé ovoce, propojení s tou minoritou, pěkný zážitek. Jdeme na něj, na zdraví.